Kdy jsi naposledy brečel? Protože bylo špatně zameteno. Ne, protože já jsem řekla přítelovi, jestli zametem, on to udělal špatně. Já brečím furt. Já docela rád brečím. Jo, vlastně dneska byla jsem u kadeřnice a to hlavně za vlasy, tak... Dneska taky. Včera asi. Včera. Včera, když jsem se koukala na film. Včera. Asi včera. Okay. Já jsem viděla nějaký smutný video na TikToku a já to mám teďka dostat, takže jsem taková trošku labilní. Asi včera. Včera. Já brečím furt včera večer. Předevčírem, když jsem si prohlížel fotky ze svatby mý ségry. Předevčírem. Film. Rodinný problémy. Třema dníma. 4 dny na zpátek. Tenhle týden. Před týdnem. Pěta pro mýho kamaráda, který umřel. Přítelkyně. Asi, že jsme se trošku chytli s mým klukem. Mejlava. Rozchod. Před týdnem. Naposled jsem brečela na svoje narozeniny štěstím. Protože jsem měla narozeniny a byli na mě všichni hrozně hodný. Mě se někdo jako lhal. Před týdnem. Týden zpátky. Před týdnem na svatbě mojí mámy. Týden zpátky? Co někdy minulý týden? Kvůli mým nesrovnalostem v hlavě. Já vždycky něco vytáhnu a přemýšlím nad tím a... To, že jsem měla krámy. Asi týden zpátky u nějakého animáku. Před 14 dní. Co dala týden do záru? 14 dní. Gigachat. Vrátil jsem o animáku, když Pikachu opustil Ashe. Dva týdny zpátky, no, když jsme byli na veterině se psem. Rozchod. 14 dní možná. Že jsem koukala na smutný film. U filmu. A často brečím u filmu. Ty u nějakého filmu. To bylo u filmu. Schumacher, dokument. In the Between. Jmenovala se to Soudce. Film Rango. No, on umřel prostě, no. To byl nějaký film. U nějakých amerických hromadňáren. Ty vole, to by jde. Kamazáno, někdy jsem brečel u filmu. To bylo hodně dávno. To bylo tak už Strážci galaxie 2 možná. Když skápal ten modrý týpek. Tak asi to. Jinak si nepamatuju žádného filmu. Já jsem koukala na látky. Jakože ne, že brečet, ale jakože... Jo, kápla se zal, jako chápeš. Než jako jsem začal brečet, jakože jsem brečel vám minutu v kuse. Blind. Třeba 3 týdny zpátky. Měsíc. Bylo to pracovní záležitost. Jako jak berou brečení, jakože jako ti ukápne slza, nebo jakože začneš brečet, jako vyloženě brečet. Jako jestli vyloženě brečet, tak to ne, jako. Slabší chvilky, taková depka. Taková špatná chvíle, no. Tak měsíc zpátky. Před měsícem. Měsíc zpátky. Měsíc zpátky. Na Velemocí. Hádka s manželem. Měsíc. No, měsíc zpátky. Před měsícem. No, jsem byla přecitlivá, měla jsem svý dny. Problémy v rodině. Ani ne nějak extra blízký člověk, ale prostě jsem ho znal, tak jako už umrtí. Zemřel prostě, takže. Měsíc dva zpátky, pár měsíců dozadu. 3 měsíce zpátky. A možná kvůli holce, nevím. Jsem měl špatný svědomí sám ze sebe a bylo mi to líto. Nějaký 3 měsíce zpátky asi, no. To je červenec, no, tak 4 měsíce zpátky. Ty jo, na Velikonoce. Kvůli vztahovým záležitostem. Počkej, co jsi řekla? Jo, a už to chápu. Tak půl roku nazpátek. Už to nějakou dobu bude. Asi tak půl roku zpátky. Na veterině, protože my jsme nechávali uspávat psa. Měla jsem jít natáčet film a dostala jsem covid. Bude asi minulý rok. Minulý Silvestr. Na začátku prosince. Rok. No asi po rozchodu. U porodu. Pohřeb. A protože jsem se ožral jak prase. A úplně brutálně musel pro mě je taťka. Takže jsem pak měl jako psychickou depku no z toho. Že jsem řekl mámě a tátu, že mám rád. Rok a půl. 2 rokama. 2 roky zpátky, když skončil seriál Sons of Anarchy, tak to bylo fakt dojemný ten konec. To mě poznamenalo do konce života možná. Asi 4 roky dozadu to byl naposled, pak jsem to utl. 2016, kdy mi umřel pes. Když umřel děda, myslím, což pár let zpátky, no. To bylo hodně, tam bylo více důvodů. Když jsem koukal teď na různý věci, co se děje prostě na Ukrajině. Nepamatuju se, dlouho jsem nebrečela. Nevybavím si to, dávno zpátky, nebrečím. Papi, nebrečej. Jak se jmenuje ta tlustá? Sugar Danny. Sugar Danny. Nevím, mi prostě vadí, má prostě mi vadí, jak mluví, jak se chová, cokoliv. Jak se jmenuje ta tlustá? Protože je tlustá, mám rád tlustý lidi. Já nevím, moc to přehání se to body positivity, nebo jak se to jmenuje. Asi Rayko Rantank. Protože vždycky řekne, kolik lidí umřelo a já to nějak nepotřebuji slyšet. Ovčáčka, to bych sundal, bych potkal. Babiš. Sere Babiš. Tak asi Babiše? Babiš. Andrej Babiš. Babiš. Asi Babiše. Babiš, no, prostě. Babiš. Babiše. Andrej Babiš.
protože je to člověk, který podle mě je na správném místě, ale nedělá to dobře. To nemáte tolik času, abych to všechno vyjmenovala. Protože dělá z lidí blbce. Je to úplně příklad toho populismu. Protože to je prostě ostuda, co tady vyvádí. Sere na život. Kam jsem dělal nějaký video? Ježiš. To nebude tak funny, když vám to řeknu prostě, ale byl tam Babiš a byli tam nějaký dva týpci, vole, a prostě tam skandovali, vole, STB a on jim řekl něco ve stylu. No a vidíte, kluci, jak vám to jde, nebo něco takový, já nevím, možná to někdo viděl, já nevím, kde jsem to viděl, myslím, že na TikToku asi. A prostě to bylo banger video, jak krané prostě. Prostě to jde. Začíná mě srát Mariánek, pěkně. Počkej, bo to fuj. Kama, proč by tě dosáhl po dvou rokách začal srát Mariánek? Takže se pořád dělá to stejný. Teď je možná ještě... Teď je reálně ještě podle mě míň annoying než před těma dvouma rokama. Jak tě může začít srát teď? Mě napad John Mariánek. John Mariánek. Jak se vyjadřuje, jak se chová. Asi to je třeba image, ale mě to prostě vadí a... Jak se vyjadřuje někdy, tak... Skoro někdo řekne Andrew. Docela vadí. Je to namachrovaný brněnský exot. Volný. Je úplně mimo, jeho názory jsou úplně retard. Nevím, to mě přijde jako. Nevím, jako když něco dokázal, tak může být namachrovaný podle mě. Nevím, jako chtěl bych vidět toho týpka, kdo by měl miliony na účtě. Ten by určitě chodil a pomáhal bezďákům, že jo? Jmenovaný prezident? Náš prezident. A náš prezident. Určitě Zeman. Jsi náš prezident. To bude asi Miloš Zeman. Podle mě to není člověk, který má být ve vládě, určitě ne jako prezident. To nám dělá akorát ústru. Miloš Zeman jako je Joe Biden. Prostě nemá tam být. To by nekomentoval. To je hlavní důvod. Víš, koho nesnáším? Nesnáším Barakudu. To je takový kr... Bára Basigula. A my to paráde. Když jsem nechal udělat ty zuby, tyhle, tak mi padá jak tyhle... Přeskakovací hodiny. Názory jim nechápu. Vůbec. To vůbec nikdo je. Jako myslíš to? Nevím, kdo je to Zlatokopka. Okamura. Nelíbí se mi ta radikálnost jeho. Tomio Okamura. Daniel. Počkej, však nemá přítele, ne? Nebo má? Samolka, ne? Landa. Celý Ortel, Orlík, věpci. O, tak jednoznačně nesnáším rasismus, nesnáším předsudky a asi bych začal u toho z***a Okamury. To, co děláš, to, co vlastně píšeš nebo říkáš, jsou to úplně p***viny. Kdyby nebyli cigáni, tak v té politice ani nejsi, protože by si neměl na čem stavět. Podle mě Kovy, teďka jsem viděl s ním nějaký rozhovor, tyhle vadí mi. Jsem Lutka Bílá. Anička Šulcová. Kovy. Aničku Šulcovou. Její andělíčkářský keci a podobný. Jako mě nesedí. Mě nesedí hodně lidí a jako by ona mě nesedí. Já jsem ji už potkala i takže. Matěj Rupert. Datel. Datel a Bára. Protože mi přijde takovej hrozně rozdívený. Působí na mě nesympaticky. Jsou mi nesympaticky, jak se projevují na internetu a... Momentálně Laduška z TikToku. Tak teď to bude Maruška z Lighthouse. Ta mi je prostě nesympatická a nemám mě ráda, jak se chová. Protože jí nemůžu vystát a cokoliv řeknu, tak jí hrozně vytáčí. A absolutně nechápu, jak to, že má nějaký fanoušky, protože mi přijde hrozně hloupá a vtipná. Martin Dejdar. WTF? Přijde mi takovej, že se... Proč nesnáší Ozáka? Že se chová jak idiot a je to dohledatelný na internetu. Kohák. Že mě sere Leoš Mareš. Jezucký Mareš. Nemám rád jeho humor. Protože už je starý a myslí si, že je vtipnej. Protože jsem po ránu nasraný, je vždycky tam Evropa dvě ranní show, tyhle, to nezvládám vůbec, ale... Jak se jmenuje taková? Nela Slováková. Mariana Vojtka. To mi přijde teda ještě v pohodě, jako kdybys měl říct nejméně oblíbenou osobnost včera, tak to teda podle mě tohle je ještě hodně v pohodě. No, to je taková blondýna, která se prezentuje na Instagramu jako způsobem, který úplně neuznám. To nám dá. Nevím, prostě mi leze strašně do nervy.